Takže nazdar lidi, zdraví vás PK Channel u našeho nového videa a já bych se chtěl omluvit, že jste neviděli začátek tohohle všeho, co tady mám. Ale doufám, že to nebude vadit, protože to byly asi tak 3 minuty. A jakože fakt pěkně jsem si to docela rozjel a jakože nechtěl by se mi to zase začínalo znova. A vlastně to jedno video já jsem měl nějak málo v úložišti, takže prostě se mi to nějak vyplo. Ale to vůbec nevadí a já vám teda zase všechno budu muset říct podruhý. Jde vlastně o to, že jsem taky i nemocnej a nechodím do školy, proto teda by mohly videa vycházet docela dost často, pokud byste chtěli. Ale je to fakt jenom na vás a hlavně je, že budu mít hlásek jak nějaký 10letý kluk, takže nevím jak to pochopíte, ale doufám, že v dobrém smyslu, že se snažím něco natočit. Protože teď PK Channel celkově jsme docela nic dlouho nevydali. Jenom já jsem teda vydal tu jednu informačku, která byla úplně bullshit, protože mi tam vlastně úplně nějak praskal ten mikrofon. Zas podruhý se mi to natáčet nechtělo, takže jsem se na to nějak tak vyprt. Upřímně. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct, když tak vám to ještě řeknu v průběhu. Zatím teda, předtím jsem to už jakože dělal tak nějak na sestřihy, že vždycky jsem řekl například, že teda vždycky teď už budu mluvit o tom, co se bude dít teď, ne o tom, co se dělo předtím. Tady vidíte, že jsem si zabil pár krav, co jsem našel jsem jednu dýni, kaktus, sugarcane, jo, a 3 vlny, no jo, vlastně teď za chvilku bude noc. Takže si uděláme postel. A já nemám tak nějak přehled o tom, jak dlouho to chci natáčet, nebo budu natáčet. Ale doufám, že to tak nějak bude akorát, že se vám to bude líbit. A takhle mám postel, super. Krafťák si vezmu, zbytečný 4 dřeva. Tak. A ještě bych se chtěl zase omluvit, že jsem nemocnej a budu taky kvůli tomu. Našel jsem akátový balon. Wow, tak to pěkně začíná teda, protože akátový biom se mi strašně líbí. Spíš teda ty stromy. A jo, chtěl bych tady občas dělat nějaký ty challenge, jakože jak má třeba Pedro, jestli koukáte na Pedro na jeho Grunex, tak jak má třeba, že musí bydlet ve stromech, jo, takže já bych si třeba jako to se mi sice moc líbí, ale zase by to nebylo až tak originální, jo, takže to bych dělat nechtěl, ale zase třeba něco podobného by nebylo na škodu, si myslím, a myslím si, že pak je to hned i zábavnější s těma challengema a že to není jenom obyčejný Minecraft o tom, že jsem natěžil 2 dřívka a takhle, jo, takže ale nějak začít musím, jo, takže teď to z začátku bude možná takový ten vnější Minecraft, ale já chci aspoň jednu sazeničku akátu, která by se hodila, nebo 2, aspoň do zálohy, do zásoby. Ježišmarja, co to říká, pane bože, já jsem úplně šalený. Tak. Už nevím, co bych dál povídal, ale tak zase tady to začíná být docela zajímavý akát, to je fakt pěkný, mě se to strašně líbí to dřevo. Ale hlavně je, že už třeba bych ho pak nikdy nenašel, takže, že jo, samozřejmě, jak se tam, takže, tak. Na svém minulém kanálu jsem natáčel i s webkamerou, ale bohužel mi nějak nejde USBčko, tak se mi to pokakalo. A prostě je to špatný, no, jako chtěl bych to uskutečnit výborně, už mám 2 sazeničky, ale když už tak to tady nenechám přece takhle rozkácený, musí to trošku nějak vypadat, ne? Takže si mám pod sebe takhle krafťák a vykutám ten poslední. Tak si samozřejmě krafťáček zase vezmu. A doufám, že se to nejdřív uzdravím, každopádně dneska je středa. A cca vůbec tenhle týden nepůjdu do školy, takže bych měl být jakoby tenhle týden ještě celý nemocnej.
A doufám, že aspoň se nějak trošku maličko, abych byl už slyšet normálně, abych třeba tak nezadrhával nebo tak něco, takhle se vlastně zase vracím, takže bych měl jít tam. To je oceán. Že se nebudu zadrhávat a tak. No nic, já to tady střihnu a ozvu se vám, až najdu něco zajímavého. Takže jsem zpátky a vidím, že mi docházejí hungerbary, takže jsem se rozhodl, že tady položím takhle krafťák. Ne, to byla sranda samozřejmě, ale že si udělám krumpáč a že se na chvíli zabydlím asi v podzemí a třeba od toho příštího dílu by se mohl vydat zase dál hledat nějaký biom. Vůbec nevím, kde bych se chtěl usadit. Nemám ponětí, ale chtělo by to něco fakt moc pěknýho, protože chci to mít trošček originální, trošku takový ne na rovině a prostě nějaký takový pěkný a mě ropnou meč. No to nevadí, udělám si kameny. Jinak mohl bych dát otázku do příštího dílu a ta bude, jaký meč je silnější, jestli kamenej anebo zlatý. Zkuste mi to fakt z fleku napsat. Jaký je silnější, jestli kamenej a zlatý, a pak si vemte otázku, jaký krumpáč je silnější, jo? Jestli je zlatý anebo diamantový, takže asi takhle, jaký je rychlejší, takhle, ne silnější, že jo, ale jde o tu sílu a rychlost, jo, takže já se fakt omlouvám, zrovna jsem si odkašlal, když to nebylo v tom, když jsem zrovna nestříhal, ale chtěl by to nějaký uhlí, protože vidím úplně nic. Úplný nic nevidím. Asi bych ale, měl bych se asi zajít pro ten krafťák, já jsem si, jo, vzal jsem si ho, aha, tak já jsem střelený. Dobře. Tak, a krafťák, jak to děláme s krafťákem? Teď si já hodíme sem. Teď už neuvidíte tu plemnic, a já vám slibuju, že hned něco uvidíte. A pecí si to tady takhle trošku chci osvítit, ale to mi zase nevejde, protože jsem tu pec blbě položil. Jo, vyjde to, výborně. Ale chtěl by to rychle uhlí. Uhlí a železo, to je základ. A diamanty. Samozřejmě, že diamanty. Ježiš, už to vlastně. Už to dopeklo. Wow, tak to bylo hodně rychlý. Teda tohle z toho, tak. Jsem si udělal dřevěný. A budu si muset tady po kouskách to takhle osvětlovat a hledat si uhlíčko, kde seš. Udělám si tady takovou kostku v prvním díle a v druhém teda, jak jsem říkal, tak bych se chtěl už někam vydat. Třeba chvilku si zahraju i za kamerou, že si tady nakutám nějaký kobl mimo. A to by bylo asi tak nějaký ten základ. Nevím, co teď říct. Jo, asi bych si udělal dát vypejkat ale maso. To bych asi mohl. Takže z toho hodím tohle břízový. A hodím si tam takhle maso. No a toť vše, a jinak dneska bych ještě mohl vydat klidně video z miniher ze Survival Games, nebo takhle, já ho asi vydám. Ještě uvidím, jak se budu nudit nebo nenudit, teda možná, že bych ho spíš vydal až zítra. A dneska, že bych ho jakože natočil, jo, takže tak. Ať se mi to nějak kouslo, dobrý, už to ne. A to by bylo asi tak všechno, co jsem chtěl pro dnešek říct. Ježišmarja. Tady si hodím takhle postel. Krafťák mám teda tady. Tady mám krafťák. Tak. Udělám si takhle prkínka. Tyčky. Takhle. Krumpík. Tak. Ještě dorupnu teda tenhle. Tak, výborně, to jsem přesně potřeboval, abych hned na první drupnul, abych mohl už těžit trošku rychlejší.
Udělám si to tady trošku vyšší a pak se půjdu, teda pak si tady budu třeba sám těžit něco. Jinak se musíte nechat překvapit, co natočím ještě z miniher. Chtěl bych asi, to ne, nechám vás vycukat. A tady to teda takhle to. Udělám si tady nějakou lominu, ve který budu kopat, takhle přesně. Tak to chtěl říct. I když nevím vůbec, proč si tady dělám. Tak asi jenom tak for fun. A teda asi už se rozloučíme, už to dál nebudu takhle protahovat, já to strašně protahuju. Vždycky se nerad loučím a nerad něco dělám za kamerou, protože pak mi to nepřijde takový fair pro všechny, co se chtějí dívat na ty videa, ale zase je pravda, že bych asi něco měl, něco málo aspoň udělat za tou kamerou, aby jste zase nemuseli koukat, tak tady právě těžím kobl a tam tady nějaký blbosti a jenom bla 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 a takhle a nemůžu najít uhlí a stekám se u toho a nemusíte slyšet můj 10letý hlásek a tak dále, že jo, samozřejmě. To nic, takže se asi rozloučím a zase u příštího dílu. Takže ahojda.